Máme tady Davida Stejskala. Davide, zeptám se tě, jak jsi se dostal k tomuhle sportu? Tak první čtyřkolku jsem dostal k Vánocům. A pak jsme koupili jinou a začali jsme jezdit offroad maratony. A jak se ti líbí ledačká trať? Ledačská trať se mi líbí, jsou tady docela skoky, odskoky a je hodně dlouhá. A jaký máš ambice do budoucna? Tak chtěl bych obejít titul, pak bych chtěl jezdit Německo a zkusit nějaký družstva.